Přeji dobrý den. Pozvání do dnešního rozstřelu z pravodajského serveru iDnes.cz přijal bývalý prezident Václav Klaus. Přeji dobrý den. Dobrý den. Pro dnešní rozhovor bychom ale rádi využili hlavně toho, že jste profesorem ekonomie a bývalým premiérem a také bývalým ministrem financí, protože to bude ekonomické téma. Naše finance totiž stojí podle všeho před rozcestím v tuhle chvíli. V květnu skončil státní rozpočet ve schodku přes 270 miliard korun. Jak moc velký průšvih podle vás to je? Tak vy jste řekl tři mé profese, nebo tři mé, jedna je ekonomie a opravdu makroekonomie bylo moje celoživotní téma, inflace byla moje celoživotní téma. Jako premiér jsem věděl, že musím dávat dohromady vládu a držet rozpočet a tak dále. Tak pro mě všechny tyhle, ze všech těchto důvodů, prostě to, co se děje u nás, je nepřijatelné, absolutně neomluvitelné, neodpustitelné a já jsem toho zásadním kritikem. To já myslím, že je třeba říci rovnou, aby nebylo nějakých mýlek, aby někdo neskoušel něco dělat. Pro mě rozpočet prostě nemá být deficitní v principu. Já jsem úplně naposledy, když jsem mluvil ještě jako poslanec, pár dní předtím, než jsem vyhrál prezidentské volby, v únoru 2003 dával v poslanecké sněmovně jsem dával návrh zákona o povinně vyrovnaném státním rozpočtu. Takže já k tomu, pro mě 5 miliard, 10 miliard, 15 miliard je zoufalé číslo. Jestli se dneska pohybujeme ve stovkách a jestli jako prostě se stane, že na konci května je to 260 nebo 270 miliard, tak to přesahuje mé veškeré chápání a k tomu se nedá říct, než nepředstavitelné, neomluvitelné. Já jsem včera byl mimo republiku, takže jsem nesledoval polední rozpravy a pochopil jsem, že se střetl premiér s bývalým premiérem. No, jestli dnešní premiér opravdu necítí to zoufalství, necítí tu naprostou nepřijatelnost, jestli opravdu se snižuje k tomu, že to nepřetržitě vztahuje ke covidovým létům vlády premiéra Babiše, které už jsou čtyřletou minulostí. Prostě to nevím, já si nespomínám, že bych v roce 93 mluvil o rozpočtu, jaký byl za komunismu v roce 89. To bych se ani neponížil k něčemu takovému. Takže mě včera velmi zaujal zejména premiér, když se najednou začal bít hruď a říkat, že on neustoupí. A zaujalo mě slovo, že neustoupí zájmům a zájmovým skupinám a tak dále. To jsem viděl někde jenom na 24. na liště, že tak já bych mu chtěl říci, že já nemám žádný zájem a nemám žádnou zájmovou skupinu, ale ten jejich deficit považuji za děsivý a nepřijatelný, ale není to kvůli mým nějakým pekuniárním zájmům, mým finančním zájmům, ale je to kvůli zájmům této země jako celku. Co by se tedy mělo dělat? Co byste vy jako ministr financí, jako premiér v tuhle chvíli dělal? Tak zaprvé bych nedopustil vznik tak obřího rozpočtu. A to oni prostě se měli na to připravovat delší dobu. Oni už jsou dneska u vlády skoro 20 měsíců. Oni už mají 40% svého volebního období promarněné a teď najednou se probudili a udělali takový velmi nedůrazný údajně ozdravný balíček, který s ozdravností nemá vůbec nic společného opravdu. Takže, že už to měli řešit před rokem a půl, rokem a tři čtvrtě, že už měli přijít do vlády s připravenými projekty, protože jestli jim tak vadily ty deficity covidových let, no tak už přeci museli, všechny jejich ekonomické týmy museli pracovat na tom, jak se těch deficitů zbaví, co se samozřejmě nestalo. Oni
zločině a licoměrně neříkají, že přispívali k těm Babišovým deficitům. Oni nepřetržitě přeci ječeli a křičeli, že se málo pomáhá a tohle a tohle. Takže oni přispěli k těm obřím deficitům. Nebyli, je to zoufalý, ale cesta jediná. Musí se prostě říci, že škrt, škrt, škrt. Jiné slovo není. Zvyšovat daně, jak se o to pokouší dnešní vláda, nevím, já jsem zrovna zaregistroval větu, která mě úplně nedošla v nějakém dnešním rozhovoru, který jsme pořádali u nás v IVK, že prvně od listopadu 89 nějaká vláda zvyšuje daně ze zisku nebo daně v podnikové sféře. Prvně. Právnických osob tedy. Prvně právnických osob. Prostě prvně za těch 34 let. A tohle to nesmí projít bez povšimnutí. Prostě, no. Rozhazovat se může, no a co, teď zvyšovat tomu daně, tudy cesta nevede? Dobře, to znamená před příjmovou stránku státního rozpočtu nikoli. Zvyšování daní tam rozhodně cesta nevede, podle vás. Tak kde by se mělo tedy konkrétně teď škrtat? Protože to je těžká situace. Vláda, kdyby třeba byla pod vaším vedením, by stála před velmi důležitým rozhodnutím. Co by měla škrtat? Ne, to je zavádějící otázka a otázka, která v podstatě znemožňuje pozitivní odpověď. Ona musí škrtnout. Kde je otázka číslo dvě, ale oni neřekli otázku, jako oni neodpověděli na otázku číslo jedna škrtnout. Oni se musí rozhodnout, musíme škrtnout 10% nebo 15% nebo 20% a pak teprve hledat, kde škrtnout. A já radím této vládě non-stop. Už rok nejméně. Vím, že jsou zoufalou pětikoaliční vládu, kde má pět politických stran své zájmové skupiny, které je drží při životě a které je volí v podstatě. A je strašně těžké škrtnout tam, kde to zabolí jednu z těch pěti stran a nezabolí druhou, to nejde. Škrt musí být plošný. Já myslím, že první krok je říct 10%, nebo všude. 15%. Absolutně nemilosrdně všude. A pak říkám dodatečnou věc, pak je sociální politika státu a ta se má podívat na to, že to nejvíc zabolelo tam či onde a to už přesahuje nějakou únosnou věc. Takže cíleně pomoci třeba cíleně pomoci tam či onde. Ale neudělám-li toto pořadí, tuto sekvenci kroků, tak cesta žádná ven není. A to pan Stanjura prostě nechce brát na vědomí a neslyší to. Co se vám nejvíc nelíbí na tom konsolidačním balíčku? Vy jste tady zmínil daň z příjmu právnických osob, že to je vlastně poprvé po roce 1989, kdy dochází ke zvýšení těchto daní. Co dalšího byste vytknul? No podívejte, hlavně jde tady o to, že já jsem prováděl dvakrát ve svých různých funkcích takové výrazné a radikální škrty. To první bylo, když byste asi ještě nebyl na světě. Pamatuji si to. No nevím, první bylo v roce 1990, kdy jsme zdědili komunistický rozpočet a já jsem přišel na ministerstvo a ten rozpočet už tam ležel na stole a já ho měl jít obhajovat do parlamentu za 3 dny. No a já jsem řekl, tak pozor, za prvé do 3 měsíců slibuji připravit rozpočet nový a za druhé, aby se zatím něco dělo, za ty 3 měsíce, kdy já jsem 3 dny ve funkci jako první postkomunistická vláda, tak aby se něco dělo, tak když už přijmem ten rozpočet, jak takhle je napsaný, tak sdělme každému, že za první čtvrtletí do toho března nesmí vyčerpat z rozpočtu 25%, čili čtvrtinu roku, ale 20%, čili pětinu roku. Takže první škrty já jsem vyhlásil 13. prosince 1989. Platné
okamžitě, to znamená platné od 1. ledna následujícího roku za 2 týdny prostě. Jestli oni se teď tváří, že připravují nějaké škrty, které začnou platit v roce 2024, když máme nejzoufalejší deficit rozpočtu v našich dějinách, tak je to legrační věc. Takže co mě nejvíc trápí, je ta neokamžitost. Uh-huh. Je to posouvání kam si do budoucna. To je naprosto nezodpovědné. Podívejte, oni bojují zdánlivě s inflací. No ale inflace je teď. Inflace, kdybych náhodou poslouchal optimistické výroky některých bankéřů a politiků, tak za rok bude inflace 2-3%, což je nesmysl, to nám říkají hlouposti, ale řekněme, kdyby brali vážně sami sebe, no tak za rok a půl bude, za rok bude inflace 3%, no tak pak není důvod nic škrtat, no. Čili my potřebujeme něco škrtat, aby za rok, dva byla ta inflace 3%. To oni podvádějí nás výslovně. Nemám k tomu jiných slov. To znamená, na tom konzolidačním balíčku vám vadí to, co jste zmínil, ty daně právnických osob, a to, že to není okamžitě, to, že se něco neděje hned. Neděje se vůbec nic. Opakuji, já jsem v tom roce to udělal, udělal 3 dny po nástupu do funkce. Ještě v prosinci 89. A začalo to platit od 1. ledna. Po druhé, když najednou došlo k tomu nečekanému zakolísání ekonomiky v lednu, únoru 97, ano. Tak okamžitě jsme v březnu udělali si na ty balíčky, ano. Ano, balíčky, které byly škrty okamžitými. Uh-huh. Že ten balíček měl věty v sobě, že abychom mohli škrtnout víc, udělat víc, tak musíme změnit ty zákony do budoucna. To jsme nepočítali do toho balíčku. Zatímco oni do balíčku teď počítají všechno, co bude vyžadovat nějaké změny zákonů a podobně. Vy jste to ale zmínil. Je to pětikoalice. A pětikoalice to má hodně těžké. Vy jste byli v té době, dejme tomu v tom roce 1997, trojkoalice, ODA, KDU, ČSL a no, ODS. Ono, to dobře. KDU, ty lidovci tam byli vždycky. Tak. Jsou tam i teď. Ale víte, že to je těžké. To nikdy není. No není. Tak co jiného, jak by tedy se měla vláda zachovat, když to má takhle těžké, když má vlastně tu kouli na noze v podobě toho, že jich je moc na to, aby se podělili o tu špatnou politiku. To si zvolili, tuhle tu kouli. To je jejich volba, že vytvořili pětikoalici. To je naprosto jasné. Ale podívejte, proto, když má tu kouli, no tak musí říct, že teda plošně. Jiná možnost cesta není. Prostě. Aby se někdo necítil špatně, nekomfortně. Dobře. A pak ať se perou o to, kde trošku pomůžou víc, nebo co. Když my jsme zrušili třetí obrovský škrt, který já jsem provedl, já jsem mluvil o dvou, ale další škrt byl v červenci 90, kdy byla zrušena záporná daň z obratu, což byl obrovský škrt, prostě nebo obrovská povinnost, obrovské zvýšení cen řádově o 10% jednorázové 9. července 1990. No tak jsme vymysleli nějaké doplňkové dávky pro rodiny a tak dále. To musí dělat. Co může znamenat těch 270 miliard v letošním roce pro finální podobu letošního rozpočtu? Myslíte si, že to může zdaleka překročit těch chystaných 295 miliard, tak jak byl připravený schodek státního rozpočtu na letošní rok? Já nevím, co oni všechno ukradnou Stanjurovsky firmám v bankách a v energetice a tak dále, jak získají nějaké nečekané a nefér peníze, to já samozřejmě nemůžu vědět, ale na první pohled se zdá nemožné, aby se splnil ten schválený rozpočet. Ten bude překročen podle mého názoru. Dneska máme 5. června. Já myslím, že těch 290 něco bude překročen určitě už v červnu a možná ještě v polovině tohoto měsíce, takže nevím. Tenhle rozpočet není nic mimořádného, opakují se. Ty rozpočty jdou do hlubokého deficitu už dlouhou dobu. Hrozí podle vás České republice nějaký, a teď to trošku přeženu, promiňte mi to, argentinský nebo řecký scénář? No tak argentinský bych skoro
Argentínou. Tam za řekou je Argentína, to tady opravdu spíš za mořem, že jo. Tak Argentínu bych nepřipomínal, ale ten řecký, to už bych si trošku představit dovedl, ale hlavně nám hrozí náš vlastní scénář, já bych to nepřirovnával. Prostě ten rozpočet bude mít stále větší problém ufinancovat i ty státní dluhy. Prostě jestli dochází k všeobecnému zvýšení úrokových sazeb, no tak ty naše dluhy našeho státu se velmi, velmi budou prodražovat. No, tak to je velmi těžká věc. A mě napadá v téhle situaci otázka také na to, jak vysledujete počínání České národní banky v tuhle chvíli. Tak Česká národní banka má trošku za sebou pozitivní krok tím, že ona byla první, která razantně zvyšovala ty úrokové sazby. To znamená, ona má jistý pocit, že něco kupředu udělala a že ta dnešní inflace byla ještě daleko jiná, kdyby ta Rusnokova centrální banka neudělala ty škrty, ty zvýšení úrokových sazeb, které prostě udělala. Ale tím její úloha neskončila. Já vím, že ona správně říká, tak my, banka, jsme něco udělali a ty, vládo, si neudělala zatím vůbec nic. Já myslím, že guvernér při setkání s ministerským předsedou minulý týden se to neodvážil. Díky dobrému vychování se to neodvážil takhle Fialovi říct do očí, ale v podstatě by mu to do očí říci takhle měl. Takže ta banka už něco udělala, takže na tahu v dané chvíli je vláda. Že měli ty úrokové sazby ještě kousek zvyšovat, to je nesporné, to jsme mnohokrát leckdo říkali a psali, ale to už je teď zase rok, stará historka, no teď je na tahu skutečně ta vláda. Umí podle vás premiér Petr Fiala dostatečně přesvědčit veřejnost o tom, že je třeba něco dělat? Tak jestli by to byl býval uměl, kdybych tam dal ještě několik stupňů kondicionality, to já nedovedu říct. Ovšem on to do dnešního dne neudělal. Podle mého názoru. On se tím vůbec nezabývá, on říká okrajové věty v tomto smyslu. On se nestal osobou, která by tahla tu nezbytnost konsolidace rozpočtu. On se schovává za tu vládu jako celek a myslím, že on není ten typ, který by to, myslím, na straně jedné uměl a na straně druhé tak hluboce cítil sám jako fatální problém. A jak v tomto kontextu hodnotíte počínání ministra financí Stanjury? Já jsem se nepřišel, abych nadával jednotlivým ministrům. To dělají někteří jiní politici, to není můj žánr. Já myslím, že ta politika je špatná jako celek a jestli to o kousek víc způsobil politik A nebo politik B, to je už druhá věc. A v čem se podle vás ODS, která by měla být a měla by být, je to nejsilnější vládní strana, proměnila, že není podle vás schopna k odvážnějším krokům? Tak je to jiná strana. Já myslím, že já zase nechci nějaké laciné bonmoty dělat, ale prostě ta ODS, která je dneska, tak už tou ODS, jak byla založena a koncipována a co měla v hlavě a co měla v krvi, tak to už nemá nic společného. To je absolutně jiná strana. To je taková strana hodně vlevo a tak něco mezi ODou a Unií svobody. Dneska Fiala by patřil do ODI a Unie svobody. Fiala je omylem v ODS. Fiala taky v ODS nebyl do roku před 10 lety, tam nikdy nestoupil. To už byl docela dospělej a to už jsme měli
málem čtvrtstoletí po pádu komunismu to už měl šanci do nějaké politické strany vstoupit a nevstupoval, protože asi budoucí šance těch TOP 09 a OD a Unii svobody neviděl dobře, no tak čekal, kdy dostane šanci přeměnit on sám tu ODS v Unii svobody. Zeptám se a vrátím se tím k té otázce, kterou jsem měl předtím. Řekl jsem, že se tady opakovaně objevují tak výrazné deficity státního rozpočtu. Řekl jste, že to může být český scénář. Nechtěl jste to přirovnávat k argentinskému nebo řeckému scénáři. Ale co tedy reálně České republice v tomto ohledu hrozí, když se opakovaně budou objevovat takhle vysoké schodky státního rozpočtu? No tak zaprvé hrozí, že prostě nebudeme schopni ten dluh ufinancovat. Ten dluh se buď musí zaplatit, anebo nechat ho zničit inflací. Takže samozřejmě té vládě, jak jsme si všichni přesvědčili, ta inflace nevadí, protože na inflaci nejvíc vydělává dlužník a prodělává věřitel, no a největší dlužník je český stát, no tak státu tolik ta inflace nevadí, no pak tím se ten dluh umazává in real terms, v reálném vyjádření, nikoliv nominálně. Takže to se může stát, že prostě buď neufinancujou, anebo ta inflace bude víc a víc ujídat, ale spolu s dluhem bude ujídat jakoukoliv hodnotu peněz a vytvoří, ta inflace už teď vytvořila naprosto chaotickou situaci. My to vidíme na hádání se ministrů primárně dneska třeba zemědělství, že to zvyšují ti nebo oni a řetězce nebo výrobci nebo obchodníci nebo ti. To je prostě legrační. Peníze jsou měřítkem cen podle každé ekonomické učebnice. No a když se to měřítko rozvyklá, což se tou největší historií v naší inflaci stalo, no tak pak není jasný, kdo je viníkem, kdo co. Pak jenom jeden dohání druhého a jestli o kousek zvýší cenu ti nebo oni. Ve všeobecné inflaci, která u nás v jistý chvíli dosahovala až téměř 20%, no tak prostě tam jako se schovává jakékoliv zvýšení cen pod prapor inflace a neviní se v subjekt typu A, typu B, typu C. Takže to rozhýbání cen je konec té pokličky, že se prostě ceny nemají zvyšovat. Zeptám se slovy paní Lenky. Děkujeme moc za dotaz našich čtenářů. Přišla jich hned celá řada. Paní Lenka se ptá, jestli hrozí v této souvislosti České republice dokonce i bankrot. Tak bankrot hrozí, ale in the long run, jako v dlouhém období, ještě chvíli to vydrží. Ale já myslím, že nejde o slovo bankrot v tom úplně argentinském slova smyslu. Hrozí inflace a hrozí nutnost splácet dluhy na úkor, tak když ten rozpočet dá 100 miliard na splácení minulého dluhu, no tak to nemůže dát těch 100 miliard na něco jiného. To znamená, tak škrtne na školství, škrtne na zdravotnictví, škrtne na důchody, škrtne na cokoliv jiného. Takže to bankrot s velkým B bych si chviličku ještě nechal. Ale ta ekonomika každá je velmi, velmi křehká, ta je velmi fragile, prostě ta je taková křehká a najednou ono se může roztočit z malého cvrknutí do něčeho, se může roztočit velká věc, což neznamená, že předvídám, že se to zítra stane. My máme taky nějaký dluhový strop, ano. 55%, ale přeci dluhový strop má v ruce vláda. Dluhový strop má v ruce vláda, která má dostatečně silnou většinu parlamentu, no tak ona si ten dluhový strop klidně zvýší, vytvoří psychózu v společnosti, že když nám nedovolíte zvýšit naši dluhovou službu a náš dluhový strop, tak
a teď se začne říkat, že se přestane topit ve školách a přestane téct voda nebo něco takového. To vidíme prostě, že Amerika má taky dluhový strop, ale Bidenové se klidně domluví s šéfy republikánské strany dneska v kongresu a v sobotu, jestli se nemýlím, zvýšili svůj dluhový strop. Takže to udělá Amerika, tak proč by to neměl chuť někdo dělat? Tam my máme dluhových stropů je několik, že dluhový strop je podpisem našeho vstupu do EU. Jsme slíbili, že máme deficit 3% HDP, no tak to už mnoho let máme víc, no tak to už jeden strop jsme překročili a na ulici nejsou protesty lidí, že pozor, překročili jste váš slib, který jste udělali při vstupu do Evropské unie. Ty 3% mě jako ekonomovi a ministru financí a premiérovi se zdály tak vysokou hodnotou, že když se to domlouvalo, jestli to na to přistoupíme nebo ne, tak já jsem mával rukou, jsem říkal, 3% to je tak šílený číslo, že to u nás v historii obezřetné České republiky nikdy nehrozí, tak to můžeme klidně podepsat, že nebudeme mít víc než 3%. Vidíme, že máme už dlouho víc, nejenom v covidových letech, ale i v postcovidových letech, takže já sebou většinou nosím graf takových toho, kdy najednou propadl ten rozpočet, ale ten, aby se někdo nemýlil, ten propad v roce 23 je naprosto stejný, jako byl v letech 20 a 21. Prostě ta Fialova vláda dělá stejný deficit a to ještě nemá v sobě žádnou paní Maláčovou, která vyrozhazovala peníze plnými hrstmi prostě a ta způsobila naše zadlužení asi víc než paní Schillerová. Jako, tak oni tam Maláčovou nemají. A ono stačí, že tam mají Fialu a Stanjuru. A Černochovou v podstatě. Ten ženský rod tam vždycky hraje roli. Tak já se zeptám takto, a na to se ptají také naši čtenáři, jestli nebyla podle vás chyba, že se zrušila ta superhrubá mzda? Podívejte, já jsem superhrubou mzdu nezaváděl. Já jsem to považoval za jistou schválnost, kterou v jistou chvíli zavedla, že se nemýlím, Topolánkova vláda spolu s krátkodobým ministrem financí Tlustým, jestli říká tam správně. Potom následně s Miroslavem Kalouskem. Takže já tu superhrubou mzdu považuji za ekonomicky pro mě nečistou věc. No ne, oni, že to věděli, že to je hloupost a že to měli napsáno ve svých nějakých volebních programech a takhle, no tak ale oni proto hlasovali, jestli se nemýlim, ještě když SPD byli v opozici. SPD a hnutím ANO. Ještě hlasovali proto ještě, když byli v opozici, ano. Tak na co si dneska stěžujou? Prostě oni to udělali vědomně, teď to není pravda, že došlo v tu chvíli k nějakému potom zrušení superhrubé mzdy, že došlo k nějakému puči v ODS a dostala se k moci v ODS úplně jiná skupina, nějaký Fiala, nějaký Stanjura a teď to chtějí udělat jinak. Ne, to byli přeci oni dva, kteří to tenkrát zrušili tu superhrubou mzdu, takže nemám pro ně slova omluvy ani slova slitování. Ve veřejnosti a na to naráží také naši čtenáři rezonuje také to, že se vydávají peníze na pomoc Ukrajině, ale pak tyto finance chybí jinde. Jaký je váš názor na tento postoj? Tak není možný finanční aspekt ukrajinské války a ještě v tomu finanční z hlediska našeho rozpočtu vytrhnout z celého kontextu debatu o ukrajinské válce. Takže to nechci zúžit tímhletím způsobem. Jasné. Ano, já si myslím, že ta válka se udržuje, protože nikdo nemá velký zájem ji ukončit a že nikdo vážně neusiluje o to, aby ta válka byla ukončena. Takže pokud
pořád převažuje snaha Západu, aby bylo co nejvíc poníženo a potlačeno a oslabeno Rusko, no tak pak bude válka trvat nekonečně dlouhou dobu a pak do ní budeme cpát další peníze. To si řekněme jasně, to si řekněme nahlas a ať se paní Černochový to asi nebude líbit, ale ona je bojechtivá, takže ona chce bojovat. A myslíte si, že ty náklady, které dáváme na ukrajinskou válku, jsou přehnané, jak na to naráží naše čtenářka Jiřina, anebo že by, dejme tomu, odpovídali tomu, co současná Česká republika vlastně může? Česká republika může, že má rozpočty 6 tisíc miliard, no tak když dá 50 miliard tam nebo onde, tak může buď dát na inkluzi na základních a středních školách, nebo je může dát na Ukrajinu. To je rozhodnutí těch pánů, kteří vládnou dneska české vládě. V tomto smyslu může. Ale měla by uvažovat primárně v celém tom rozpočtovém omezení. Prostě měla by uvažovat takhle, buď na inkluzi nebo na válku, kdyby měla vyrovnaný rozpočet. Když má rozpočet nevyrovnaný, no tak by měla být neskonale přísnější. Na to naráží i pan Jaroslav a řada čtenářů. To je prostě velké téma. Jestli výdaje na českou armádu, na zbrojení, jsou buď dostatečné, anebo nejsou příliš vysoké. Pan Jaroslav se dokonce ptá, může si zadlužená Česká republika nakoupit nejmodernější letouny F-35? Já si myslím, že samozřejmě nemusí a že to je jenom gesto naší ministryně obrany, která si tak rozumí se svým americkým protějškem. Dobře, já považuji tyto výdaje, které dáváme na zbrojení, za přehnané, zbytečné a nikdy jsem nesouhlasil s tím, abychom fixovali naše výdaje na obranu. Prostě, že 2% HDP, to když budeme si fixovat všechno, tak to se ufixujeme. Prostě my, to já jsem zásadně proti. Naráží na to ještě čtenáři, jestli sankce, které vůči Rusku zavádí Evropská unie, jestli také neubližují vlastně veřejným financím, státnímu rozpočtu a tak dále. Tak váš názor na to? Podívejte, my jsme měli před tři hodiny, to je takovou konferenci online k výročí dnešního dne, což 5. června před 300 lety se narodil zakladatel ekonomie, největší ekonom všech dob, Adam Smith. No a tam bylo správně připomenuto, že on v posledním díle své slavné knihy Pojednání o bohatství národu řekl, že válka v roce 1776, když ta knížka vyšla, válka nikdy nesmí být financována na dluh. Válka, když už jí ta země je odhodlána vést, tak ji musí dělat z dnešního svého státního rozpočtu, z dnešních peněz, které má, a musí to být dneska vidět na úkor, čeho tu válku financuje. Adam Smith 1776. Čili na vaši otázku já bych měl říci, že vláda, když chce financovat válku, tak ze svých zdrojů, ne na dluh, aby v tu chvíli lidé pocítili, že aha, dávám 50 miliard na válku, nebo já teď nechci říkat kolik, ano, čili o 50 miliard je na zdravotnictví, čili ano, my lidé to děláme dobrovolně, vědomně, jenomže tato naše vláda nedělá. Ta prostě to vydává na dluh a tím pádem občané necítí na úkor, čeho to je. A to je nedůstojné a falešné. Říká bývalý prezident Václav Klaus, který byl s námi v Rozstřelu. Moc děkuji za váš čas a zase někdy na viděnou. Na viděnou. Tolik dnešní Rozstřel, příště na viděnou.